Ahoj, vítejte u dalšího videa na kanálu Herní videa.cz. Já jsem Kakrat a vítám vás znova u hry Orkové musí zemřít, neboli Orcs Must Die, od robotího zábavního společenstva. Minule jsme skončili druhým dílem The Fork a začínáme The Corner, což je The Roch. jsem mezi svými přáteli nejlepší, jak je vidět. Ano. Myslím, top 10 friends a já jsem nejlepší, dobře. Tak já jdu hrát třetí díl, kde jsme dostali barel zkázy, který rozbíjí všechny orky na 4 kousky. Tak co? Ale se to trošku líp načítá. Nevím, co to tam, už se to začalo točit dole, vpravo. A jedeme. Otevři svůj spellbook. Já si vemu mečík. Počkat, ale když se mu mečík, tak tam nebudu moc mít tohle, tak já si nevemu mečík, musím tyhle 4 místo toho. Tohle je zamčený, to nemůžu dát pryč. Aha. A v téhle vlně nám říkají, že přijdou o válečníci z řady orků a lučišníci z řady orků. Vidíte se ty na ty sexouše? Jeden je hezčí než druhý. Tyhle jsou vycvičení k boji na blízko, tyhle na dálku, tak mají méně svalu. Takže já si budu tohle. Hod budu bez meče a nebudu moc řádit mezi těma nestvůrama v přímém boji, ale... Taky si myslím, že bychom měli udělat něco s tím, že se pokaždý probourají skrz ty dveře. Nevím, koho to napadlo, aby dveře byly dobytný. Podle mě by se měly stavět jenom nedobytné dveře. Mě by zajímalo, proč můžu stavět ty věci tady nahoře, když jsou tam úplně k ničemu. Takže oni přijdou tudy. Poběží takhle. Odbočí doleva. Tady půjdou kousek na schody. Nevím proč. A pak půjdou znova rovně. Dobře. Jedna vlna půjde takhle a jedna půjde takhle. A tady ze zhora na ně můžu střílet. A co je to tady za místo nahoře? Tady takhle a jo, to je k ničemu. Takže oni půjdou tak. A já jim dám sem takhle ty střílny, který na ně budou moc střílet, zatímco budu odbočovat. Tak, jednu dám sem. A sem dám zpomalování někam třeba sem. To by stačilo. Je to hodně černý, počká, tam je trošku zamíchám polívčičku, míchy, co to je za znak? Nemám dost peněz. Míchy, teďko v tom nevidím kosti. Ten obrázek ale řekl nic jiného, že tam budou kosti. Dobře, nebudu se tím zabývat a jdu je vypustit. Hola, hej, pojďte orkové. Blalala. They breaking through, my god. Ty máš pravdu, opravdu se... Dostali skrz. Na koho to řveš? Je tady nějaký znova paladin? Není. Nechali nás o samotě. Asi nám dost věří. A nebo nám nevěří tolik, že se radši vytratili místo toho, aby se nechali zabít. Dvě verze. Ta první se mi líbí víc. Že nám to tak věří. I když ta druhá by se mi taky mohla líbit, protože pak bych měl nějakou záminku, proč bych je měl jít zabít. Protože já jsem krvežíznivý válečník bez soucitu. Bum. Ne! Bum. Ne! Bum. Já budu dráždět. Dokud to nezabiju ty šipky. No? Ale no tak, headshot. Jak jsem dal headshot, když jsem mu nemířil na hlavu? Já když mířím na hlavu, tak ten headshot nedám, když na ní mířím, tak jí. Počkat, tak obráceně, no to je jedno. Pojďte. Tady mám nějaký pitíčko. Jo, tím pravým dělám nějaký kouzlo, který omráčí. Zajímavé. Takže pravým tlačítkem udělám kouzlo, který omráčí. A... Čak, když si stáhnu kalhoty, tak by taky mohlo omráčit, počkat. To je možná to, co dělám. Já takhle udělám pravý tlačítko, stáhnu si kalhoty a ono je to omráčí. Jak je to velký. To nikdy neviděli. Pane bože, to je obrovský. Ježišmarja. To jsem to viděl, moje oči, nevypadlo to mě. No, přesně tak. Tak, já... Nechám, aby se o ně postarali ty šípy. Tohle je pěkně tvrdý chlap. Nic jim tak nenechá. Bum.
Trošku si s vámi pohraju. Zahrajeme si na mobu. Prohráli jste. Tak, zamíchal jsem do políčtičky další orky, tak. Tak si je tam zamíchám. Bude to čím na tím lepkavější. Tartrap. Čekaj, poslím si další tyhle. A já bych se měl jít ale to dolečit. Ne, že bych se měl jít léčit, protože jsem blázen, ale musím si jít vylečit životy. Tak, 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 to už je lepší. Jdeme na něj. Mua, na ně. Kous. Podívej, kdo tebe letí. Šipka, bum. Hola, hej. Já jsem dal Killstrike. Killstrike 10, Killstrike. Za Killstrike 10 dostanu plus 100 peněz. Takže bych ty Killstrike měl dělat. No jo, ale jak je udělat co nejlíp, že jo? Pane bože, já to dal špatně. Nevadí. Je v pohodě, je v pohodě. A je to. Můžu to prodat? Já jsem to říkal, vidíte to? Teď to stojí jenom 300. Když to prodám ve chvíli, kdy to postavím, tak přitom nestratím peníze, ale když to prodám až vlnu potom, tak ztrácím. To je špatné, to je špatné. Já dám další tyhle ty. Jáno, pasti jsou tak cool. Správně. Taky si to myslím. Takže oni budou takhle a takhle, takže... Ne, to postavím, když tak to postavím až během vlny, když budu mít víc peněz. Já dám jednu sem. Já jsem nepoužil ty barely, co? Tak já to prodám. Dám sem barel. Jeden barel dám sem. A jeden, ano, to bude docela bolet, máš pravdu, klám. Já budu stát na něm, přímo na něm. To bude chytrý nápad, tak. A jdeme, jdeme. Já myslím, že vybuchne, když do něj střelím. Tak to vyzkoušíme, ale až za chvilku. A, tak, a, buf, buf. Ale no tak, oni lhali, já myslím, že se rozpadnou na 4 kousky, oni se pořád v celku. Bum, no to nic moc výbuch, nic moc, tohle je lepší. Jsem na tomto vyplýtval peníze, měl jsem tam nechat ty spajky, výjížděcí hroty ze země. Zajímavý, že na nich nezůstává žádná krev, že se sami dole čistí. Vždycky zajedou, vyčistí se a vyjedou znova, aby si pak orkové nemohli stěžovat, že jsem je zabil špinavýma zbraněma a že jsem je dost neúctil. Přesně tak. Pojď sem, kámo. Já si jdu nalubrikovat svý šípy, protože už se mi zdá, že moc neklouzají. Třeba by hodně klouzali, tak. Tak, tak, teď budou nalubrikovaný, mají. Klouz? Nebo že kolik tam ještě je. To byla nekonečná. Já dostávám klistrik, když ji nezabiju já, stačí když je zabijou ty zbraně mý nějak včas. Dostal jsem 200 peněz za to. Já ani nevím, co je tohle za měnu, nějaká magická kouzelná měna. Nějakých. Tak, tak, tak. Tím neprojdou. Tím neprojdou. Mám se do toho spát. Když do toho spadnu, tak mi ubude pět těch riftových životů. Hele, já jsem sprintoval, já jsem úplně zapomněl, že tady můžu sprintovat. Oh. A ubírá mi to něco, když sprintuju? Ne, tak proč nesprintuju pořád? To je ale hloupost. Tak jo, jdeme rozsévat smrt. Já když sprintuju, tak nemůžu střílet? Nebo můžu, počkat, takhle se rozprintuju, a ne. Ne, nemůžu střílet, když sprintuju. A nebo můžu střílet jenom po nepřátelích, co mi zdá. Když se vždycky přibrzním a vystřelím. A jen když mířím na nepřátele. Zajímavé poznatky. Zapište si je. Připravte si nějaký notýsek a pište. Orkové mají rádi, když mají velice rozšířenou hubu. Šipkama. Vypadá jako sumo zápasníci, tady ty velký. Podívej. Sumo, tak jdeme na to. Sumo. Pane bože, oni nehrajou fair. Ještě někdo jde? Tyjo, ještě jich tam jde spousta. To ne, to vám nedopřeju, takovou věc, že byste prošli.
Někdo hraje Call of Duty. Tam tak rád, když mi to Steam ukazuje uprostřed nahrávání. Děkuji ti, Steame. Ultra kulčák. On neudělal pro vás. Na koho ukazuješ? Počkej, tam někdo? Tam někdo? Vyjede zase a mrkne na mě. Nemrknu na mě. Jsem zklamán. Přál jsem si, aby si udělal to, ale on si možná uvědomil, že je na tomhle. Že na těch hrotech, a kdyby udělal pro vás, tak by se nabodnul. Jedeme. Dostali jsme windbelt. Windbelt. Ten udělá to, že zamotá s tím orkem. Nejdřív to s ním nic neudělá a pak to udělá ještě jednou něco a on odletí. Odletí do dálky a přitom bude hlavou dolů. Dobře. Jedeme dál. Bath. Takže to jsou koupelny. Tohle jsou koupelny. No, v takový vodě bych se nechtěl koupat. Tady se koupil někdo hodně špinavý. Podle mě to byl ten starý mák. Musel hrozně smrdět. Kaž. Takže oni půjdou ze dvou stran. Pak se seběhnou tady u toho riftu. No tak to ne, to ne, to ne. Já jsem si ještě nevybral žádný věci, protože jsem si díval, proč nic nemám. Já tohle nechci, ty barely jsou tak nějak k něčemu. Si vemu ten pásek. Nebo ten pásek. Já chci, aby ten pásek byl to, blízko těchto tří věcí, tak. To je ono. Zkusíme, co dělá. Šuf, šuf, šuf. Dobře, tak si nechám doplnit manu a pustím se do toho. Oh, to i tohle umí, to nějaký speciální to útok, když dám pravý tlačítko. Jo, to není mana, ale energie. A může ji čerpat tady? Odejdu, tak takhle přijdu, tak jo, čerpá se to rychlejš podle mě. Tak jo, jedeme, hordo, pojď. Pane bože, já jsem nepostavil žádný to bránící ty věci, tak dobrý, už jsou. Pojď, do hlavy. Jedna, dvě. Simon říká, stát. Podvádíte. Já jsem říkal stát. Simon říká tři slepičí. To nejsou slepičí, podvádíš. Oni mě zabijou. Ne. Víš. Doplnění. Kudy běží? Běží zprava, jeden běží zprava a další běží zleva. Ne, neprojdeš. A tamhle nějaké. Tamhle nějaké. Ne. Fuck. Ne. Nesmíš, jak chceš. 16, už prošlo 5. Já to tak failím. Ne. To se nemělo stát. A dokonce mi došly peníze, nemůžu tam postavit další zpomalování. Pojďte. A to, kluci. Už rozumím, k čemu je tady ten wind belt. Už vím, takhle. Ono je to, já ho vemu a hodím ho. No tak. Vem ho. Vem ho a budu ho vláčet. Chlapičem, no, nemůžeš nic dělat. Chlapičem, to já plavu. On plave, já budu učit orky plavat a možná mi za to budou platit. Já plavu. Tak, takhle se plave, správně, to je král. Teďko prsa, teďko prsa, ano, tohle prsa, přesně tak. Teďko motýlka pozadu, tak. A už můžeš letět, já musím bojovat. Já to tak prohraju. Tak hrozně nezhorázně moc. Už to nebude hezky. Mám jenom 7 životů. Ten rift zčernal. Je tam moc orku. Moc nepřátel se tam dostalo. Zkazili ten zdroj energie čistý, kterým dřív býval. Už mám jenom 4 životy. Co jsem to provedl? Svět je odkázán ke zkáze. Mák měl pravdu. Starý pán. Neměl jsem ho možná zabíjet. Pak by se tohle nikdy nestalo. Umřete. Nemám vás. Rád. Až půš. Čiže když to použiju pravým, tak je odfouknu. Takže já můžu takhle. Hop. Jo, abyste upadli, to mě tak mrzí.
Letíte! No tak, ne, nemám dost energie, správně. Pryč. Vím, že si teďko děláte facepalm, jak jsem se snadno nechal porazit skoro. A možná za chvilku je prohraju, protože to má 6 vln, já jsem to prvé v půlce a už jsem skoro mrtvej. Ne. Ne, ty nikam nejdeš. Kam si myslíš, že jdeš? Já jdu za babičkou. Ne, já ne, za nejdeš za babičkou. Nesu mu mazání. Taky ne. On je nemocný. Jo, tatínek je nemocný a ty mu neseš mazání, ne? Tak. A je to. Dostal jsem tisícovku. Krásnou, čistou tisícovku. Tak. Chtěl bych dát ty, takhle sem, ale i nevím, jestli mají dosah až k tomu. To mi teďka neukáže, protože na ně nemám peníze. Já dám jedny spajky sem, protože to přímo. Snad mi to neobejdu takhle tudy rohem. Snad je to započítá, že tím projdu a vysune se to. Jdeme na to. Tu. No, pojď. Pojď, nabrni se. Tak, je to správně. Já dostávám killstreak tady. To je paráda. Pane bože, rychle pryč, jinak prohraju. To skákání mě zpomaluje. Takže tady není Minecraft fyzika. Skákání vás zrychluje. Tady je to správně. Tak, jedeme. A kdo se chce vykoupat? Kdo se chce vykoupat? Jeďte! Jak to za něma vystříklo i. Ale za ní dostávám peníze, když spadnou, super. Jsem myslel, že právě nedostávám, ale dostávám. Tak jo, kdo chce letět dál? A letíte! Letadlo! Ten pásek mě tak baví, ale jsou i mapy, kde bude úplně k ničemu, kde třeba nejsou žádný vany. A bum! On je to zabije, i když jenom je to odfukne? Ne, tamhle ten se zvednul ze země. Je. Yeah. Mám málo životu. Už já to vidím. A zdrom. A ještě ne. Ještě chvilku vydržím a nepustím je. Ano, vyplatilo se to a jdu si doplnit životy. Ten je hrozně černý, ale. To je jako černá díra, černý rift, černá průrva, energie. Nesmím ho nechat padnout. Tak jo, máš dosah. Nemáš dosah. Jenom tak těsně nedosáhne až k tomu. Tak já to dám sem a... No tak ne. Trošku si neberu peníze. Správně, to je správně, tak. A je to připravený, můžeme jít zřádit. Čučučuš. Učišníci blbí. Co si myslíte, nablízko je statní úplně k ničemu. Nebo ne? Počkat, mám málo životu. Beru nohy na rameno. A jak to za mnou krásně vlaje. Tady jsem. Jen se rozdížel, kde jsem. To je ňouma. Tak. Dáme sem nebo sem? No to sem. Ne, nedám to sem. Dám to sem. Dám to sem. Vypadá to nádherně. To je nádhera. Oh. A dám ještě jeden sem. Jenom co? Tak. Čo peníze, tak je to správně. Tak. Málo životu. Doplnění. A jedeme zpátky. A jdeme řádit. A jdeme odfukovat. A jdeme řádit. A jdeme odfukovat. A jdeme řádit. Pane bože. Oh my gosh. Doplnění života. A jde zpátky do boje. Přece nejsem tak bezcenný, jak by si někdo myslel. Něco malo svědu třeba hodně rychle běhat, když mám nahnáno. No tak, ty se přednou schováváš. Ultra kulčák! Když mu poskočil.
Ano, palec nahoru, díky, že jste umřeli, jste nejlepší, kámo, je, yeah, díky, díky, mua, mua, mua. Ah. Krása. A konečně dostávám svého malého kamaráda se špičatýma ušima, což je zřejmě elf, který prošpikuje svý nepřátelé třema šípama. Maximálně třema, jak to tak vypadá, protože pak už umřou. Hezká. Tak to budeme mít příště. Děkuji vám za zhlédnutí videa a uvidíme se u dalších videí. Doufám, že se vám video líbilo a dejte prosím nějaké lajky. Takže ahoj.